Mojmír Chytil je hráčem utkání v očích fanoušků. Mojmíre, gratuluji vám. Já vím, fotbal to je týmový sport, ale tak potěší taková cena? Děkuju moc. Potěší to vítězství, který se nerodilo lehce, ale to vítězství je nejdůležitější. Já bych chtěl ale mluvit o vás, protože vy jste se poprvé prosadil v lize v tomto ročníku. Spadlo to z vás trochu? Já jsem cítil tu úlevu. Jo, spadlo to ze mě, tak jsem rád. Jsem rád, že jsem naskočil v základní sestavě po tak dlouhé době a ten gól byla jenom třešnička. Na ten gól vám přihrál Tomáš Holeš. Dvě otázky k vašemu spoluhráči. Už jste mu chtěl poděkovat. A druhá otázka, kde se vzal? Tak nahoře. Jo, tak poděkoval jsem mu hned za ten center, ten byl skvělý. A tak chtěli jsme to, nebo doplňování o těch vlastně stoperů do toho předu, a což pro to přečíslení bylo skvělý. A ten center byl výborný a to vítězství je nejdůležitější. Ano, Slavia dnes zaslouženě bere 3 body. Čím soupeře přehrála? Myslím, že jsme byli aktivní tak, jak jsme chtěli hned do začátku zápasu, a to je v těch zápasech venkovní nejdůležitější, a dali jsme ten první gól a potom myslím si, že ten druhý gól nám obrovsky pomohl, že jsme polčas vyhráli 2-0 a druhý polčas jsme si pohlídali. Děkuji vám. Taky děkuji. Mějte se.